postaral trošku nějakou větší agresivitu a hlavně hru dopředu. Jsme to rádi jednoduše, tím, že oni byli hodně vysoko, tak jsme to měli zjednodušit a něco vymyslet, což se nám povedlo. Takřka po pár minutách jsme dali hned první gol, což nám hrozně pomohlo. A myslím si, že ten zápas jsme pak měli až na nějaký malý výjimky, takřka pod kontrolou, a vyústilo to v červenou kartu a v druhý uklidňující gol do poločasu. Tak nikdy není člověk úplně spokojený, ale samozřejmě hrál jsem po nějaký delší době, delší minutáž. Šel jsem tam takřka jako u středního záložníka, se tohle dočeká, takže nějaké věci byly povedené, nějaké věci jsem zase zkazil, takže jako určitě je na čem stavět, ale samozřejmě může to být určitě lepší. Jo, tak samozřejmě nejsem úplně spokojený, když nejsem v základní sestavě, že jo, každý chce hrát. A do sestavy se člověk dostane, když maká pořádně na tréninku a ukazuje se trenérovi, takže já vím, kde mám rezervy, je to ve fyzičce, takže na tom budu muset ještě zapracovat. Jasně, díky. Dobrý.